Občané západního světa se opakovaně dotazují na hodnoty své vlastní kultury. V současnosti sledují s obnoveným zájmem cizí země a jejich kultury, aby tak objevovali formy vědomosti a moudrosti, které už nemají místo v našem materialistickém způsobu života. Daleký východ mimořádně přitahuje lidi, kteří touží potom, aby unikli tlaku každodenního života a unikli tak své vlastní překotné existenci. Asie, setkání s tajemnem, okouzlení z podivné kombinace ošklivosti a krásy, dobrodružství ještě záhadnějšího a nevysvětlitelného. Asie, lákadlo pro snílky toužící po novém zážitku, odpadlíky, idealisty a dokonce i pro obyčejné turisty střední třídy. Asie, domov nebe a peklo pro více než 2,5 miliardy lidí. Asie, domov pro více než polovinu veškeré populace na této zemi. Asie, masivní cíp země naplněný superlativy a kontrasty. Nejenže v Asii najdeme nejobydlenější části světa, ostrovy porostlé pestrobarevnou vegetací a nejvyšší hory na světě, najdeme tam také 4 rasy lidí, nejrůznější náboženské skupiny a nejpropastnější společenské rozdíly. Asie dostala svůj název od asyrského slova Atsu, to znamená východ slunce. Atsu je slovo pocházející z doby, kdy pradávní Řekové a Féničané považovali Egejské moře za střed světa, jak pošetilá myšlenka. Existovala až do pozdního středověku, kdy lidé jako Marco Polo a Vasco de Gama objevili slávu a kulturu jiného světa. Není možné popsat Asii několika jednoduchými větami. Je dokonce nemožné zcela objevit Asii. Asie nikdy neodhalí všechna svá tajemství. Vždycky zůstane něco nového a tajemného, co se tam dá objevit. A Asie bude mít vždycky v záloze nějaký nový horor, který nás šokuje. Svět, který má světlé stránky a temné stránky. Člověk, který chce poznat tento svět, nezavírá oči před temnými stránkami. Nahlédne za všechny ty fasády okázalosti a chudoby, chvastounství a ponížení, abychom poznali rozporuplnost tohoto masivu. Opustíme obvyklé turistické cesty a budeme se toulat v roli reportérů, abychom se podívali lépe na podivuhodné, absurdní a neuvěřitelné formy tamnější existence. Poslechněme si podivuhodné písně. Vydejme se napříč touto vzdálenou zemí plnou neuvěřitelných jevů a nevídaných událostí. Vapet Production uvádí Šokující Asie, první část. Kuala Lumpur, hlavní město Malajsie. Zde se mísí indický instinkt se starobylými čínskými kulturami. Nad nimiž se tyčí moderní mrakodrapy mezi starými domy, které tu zbyly z období kolonialismu.
Tady, stejně tak jako v jiných částech Malajského poloostrova, se každý rok sejdou hindové, příslušníci jedné kasty, aby tak oslavili spektakulární festival hindů v Thaipusamě. Místní hindové se sejdou na okraji města v oblasti Batu Cave Shrines. Tam zahájí svůj podivuhodný rituál v okamžiku, kdy začne zapadat slunce. Bubny začnou jednotvárně bubnovat. Věřící zpívají a naříkají. Poutníci a kajícníci se ponoří do hlubokého tranzu. Pak, když mají mysl v jiném světě, se mohou podrobit nejneuvěřitelnějšímu mučení. Poutníci a hříšníci se na tuto podivnou zkoušku v průběhu 16 dní připravují intenzivní a nesmlouvavou duchovní přípravou zavedení kněží hindu a jejich pomocníků. Zvláštní fenomén. V průběhu této tajemné ceremonie se neobjeví ani kapka krve, přestože jsou zde tváře propichovány jehlami, na lidskou pokožku jsou zavěšovány těžké háky a tlusté ocelové tyče jsou zaráženy do lidských těl, na kterých pak nesou celé oltáře. Kavacké oltáře jsou zrozeny z lidského masa. Jehly zapíchnuté na čele, jazyky propíchané špendlíky, maso protkané stříbrnými dráty a kopí zapíchnuté v těle. Alespoň tak to chtějí zažít tisíce poutníků. Tito trpící mučedníci uctívají boha Subramaniama, boha, který dokáže vyléčit nemoc, odpouští hříchy a poskytuje milosrdenství. Matky, které chtějí, aby byly jejich modlitby vyslyšeny, slibují účast svých synů a dcer na této orgii sebezohavení. Příbuzní a jejich domácí kouzelníci celé hodiny udržují poutníky v neuvěřitelném stavu extáze, kdy necítí žádnou bolest. Popel mrtvých je použit na dezinfekci ran kajícníků. Jiní se zase celý potírají blátem z práškového popele zemřelých. Jsou přesvědčeni, že duchové těch, jejichž popelem se potírají, jim poskytnou zvláštní ochranu a sílu. Mnoho racionálních obyvatel Malajsie, kteří nejsou vyznavači hindů, jsou zcela ztraceni, když mají logicky vysvětlit své neobvyklé počínání. Thank you.
První paprsky ranního slunce. Několik set tisíc lidí je shromážděno na schodech, vedoucích do jeskyní chrámů. Sešli se zde, aby sledovali nosiče kavady, muže, kteří nesou tyto pestrobarevné oltáře zavěšené na svém vlastním těle, jak s námahou stoupají po 272 schodech do chrámu. Je nemyslitelné, že by tito muži mohli vykonat tento téměř nadlidský úkol, kdyby nebyli ve stavu naprosté extatické exaltace a kdyby nebyli v jistém slova smyslu ve stavu duchovního poblouznění. Tato strastiplná pouť nakonec končí v obrovské hlavní jeskyni, kde před obětním oltářem hoří ohně hříšníků. Tam jsou poutníci a hříšníci vytlačeni z davu svými pomocníky a jsou probuzeni zpět do reality. Řetězy, dráty, jehly, háky a další mučidla jsou odstraněna. Pak se zesláblí kajícníci okamžitě zhroutí a musí být odneseni. Nabízí se vysvětlení, že omdlévají, protože už nejsou vedeni duchovními silami. Obřad trvá 24 hodin. Banální rytmus denního života brzy zahladí všechny stopy této fenomenální události. Možná, že její příčina a její důsledky jsou patrné pouze na druhé straně lidského vědomí. Tento rituál dodává odvahu a sílu věřícím hindu. Očišťuje jejich duše. A svět bez duší by nebyl světem, byl by pouhou hromádkou prachu. No tak dobře. Je to jako s tou duší, co se říká v Goethově Faustovi. V mé hrudi sídlí dvě duše. Možná, že v hrudi každého člověka, dokonce i v hrudi každého Asijce. Všimněme si rozporuplného přístupu Asijců vůči zvířatům. Na jedné straně je považují za svaté bytosti a na druhé straně je brutálně zabíjejí jako zdroj potravy. Například v Japonsku muži pěstují speciální diety na zachování potence. Tady najdete bezpočet malých specialit, které nabízejí restaurace na zachování potence svých pánských návštěvníků. Často jsou připravovány z odseknutých částí živých bytostí. Konec konců pouze čerstvá krev přírodního produktu je zárukou povzbuzujících účinků afrodiziatik. Například právě tady. Čerstvé žlázy mladého býka jsou připraveny do jídla během přípravy. Pánové, kteří pojídají tuto delikatesu, nemají nic proti tomu, že jsou filmováni. Ostatně tato kulinářská vzpruha je nedílnou součástí společenského života a obvyklou dietou niponských synů. Co takhle dát si grilované býčí žlázy nebo sladkokyselou prostatu z telátek? Němci mají své uzenářské jídelny, Italové své pizzerie a Američané své Kentucky Fried Chicken. Japonci mají své hadí domy. Ano, správně, hadí domy. To neznamená, že tito čistí plazy jsou hlavní součástí diety pro labužníky mezi Sapporem a Nagasaki. I když, podívejte se, jak šéf této restaurace delikátně připravuje tento hadí pokrm.
Třeba nás napadne, že není nijak zvlášť ohleduplný, ale přemýšlejte. Vaše nedělní pečeně také nepochází z mláděte, které zemřelo v pozdním věku, ani z krávy, která se na jatkách uchechtala k smrti. Jiný kraj, jiný mrav. Neměli bychom si dělat legrace ze starobylé japonské víry, že prášek získaný ze sušených hadů Fujiyami povzbuzuje potenci. Tento přečinlivý lékárník nemá nic proti tomu, aby se vyráběly pilulky na povzbuzení potence z jeho plazivých miláčků. Podobné příklady nemohu dostatečně ukázat bezmeznou asijskou krutost vůči zvířatům. Je to něco, co pochází z jejich iracionálního vztahu k bolesti, smrti a nadcházejícímu světu. Místní trh v singapurské čínské čtvrti. Zde lidé nakupují všechny druhy lahůdek do svých kuchyní. Nikomu nevadí, když vidí, jak se zaživa stahuje kůže z ještěre, nebo vidět bezhlavé krajty tančící svůj dlouhý poslední smrtelný tanec, až skončí na háku na maso. Nebo vidět toulavé psy a bezbrané gigantické netopíry, které vytáhnou z klece a trhají jim končetiny jednu po druhé. Zákazníci klidně vyčkávají, až prodávající dokončí svoji barbarskou práci. Pak odnesou škubající se mrtvoly domů, kde vhodí takzvané upíry do hrnce. Nikdo ani nemrkne, když vidí, jak je brutálním způsobem strhnut krunýř ze želvy. Byla to vůle Boží, když řekl muži, aby ovládnul drůbež a zvířata z pole? Žehná Alláh takovým akcím? Co pak myslitelé a zakladatelé velkých náboženství nemají sebemenší slitování s božími tvory? Tady bychom rádi uvedli jednu epizodu, kterou natočili naši filmaři na cestě jednou vzdálenou malajskou vesnicí. Putovali jsme napříč jezerem v džungli, když jsme spatřili dva pytláky na lovu velké sladkovodní želvy.
Malajská vláda byla natolik rozumná, že zakázala tento druh lovu. Ale pravidla a nařízení jsou pouze k tomu, aby je člověk porušoval. A tady v těchto řídce osídlených vzdálených oblastech můžete jen těžko uplatňovat zákon. Tyto obrázky mluví sami za sebe. Jak můžeme ospravedlnit svou krutost? Možná, že můžeme použít slov básníka a náboženského filozofa Roména Rolána. Lidská brutalita vůči zvířatům a jeho neschopnost soucítit s jejich utrpením je jedním z nejhorších lidských hříchů. Je to prazáklad lidské degradace. A dokáže-li člověk způsobit tolik utrpení, jakým právem si stěžuje na svoje vlastní utrpení? Už jsme zmínili asijský rozporuplný vztah k ostatním bytostem žijícím na tomto světě. Ale druhá stránka jeho studie ukazuje, že náš člověk v Asii klade velký důraz na věrnost a důvěru svých okřídlených a čtyřnohých přátel. Jako například opice na tomto idylickém východním pobřeží Malajského poloostrova. Je to vynikající příklad asijské duality vůči zvířatům. Tyto opice jsou ceněny jako velmi pilní sběrači kokosových ořechů. V období sklizně se stěhují se svými majiteli z plantáže na plantáž. Honorář za opičí práce umožňuje jejich majiteli přepych nemuset pracovat více než 3 nebo 4 dny v týdnu. Ať žije opičí unie, dokázali něco, o čem se průměrnému dělníkovi může jen zdát. 4denní pracovní týden. Zdá se, že je všeobecnou nutností, že zvířata musí být využívána jako pracovní síla. Nicméně v Indii zvířata, zejména hadi, se těší různé formě lidského využití. Cizinci si v Indii okamžitě všimnou všech fakírů, kteří ovládají nádherné kobry a lákají je z jejich košíků za úplatu. Hadí uštnutí je smrtelné, takže tato nebezpečná hra může poskytnout mimořádné napětí pro ty, kteří stojí příliš blízko. Jeho troubení na primitivní flétně víc okouzluje obecenstvo než hada. Kobry jsou hluché. On jen napodobují rytmické pohyby hadího muže, který se před nimi svíjí. Přesuneme se hlouběji do Indie. Dostaneme se k festivalům, které jsou oslavou hada jako domácího přítele, ochránce rodin a symbolu inteligence a síly. Sedláci vozí své hadí miláčky vesnicí na ozdobených vozech. Děti nabízejí všechny druhy zmí, které sami chytili, nejvyšší nabídce. Dospělí přinášejí své domácí ochránce z velkých dálek do chrámů, kde jim kněží mohou požehnat. Rodiny se vzájemně navštěvují, aby tak sledovali hadí tanec. Výtečná příležitost na předávání malých dárků a ochutnávání sladkostí. Výtečná příležitost pro místní umělce. V každém případě tady nejsou hadi konzumováni jako lahůdka. Přesuneme se na chvíli do Indie s jejími tradicemi a náboženstvím, kde erotika a sexualita hraje hlavní roli. Kajuraho. Toto chrámové město a jeho majestátní monumenty byly vybudovány generací králů Chandela asi před 1000 let. Thank you.
Nikde není erotický mysticismus hindů lépe vyjádřen než na těchto uměleckých reliéfech. Také na těchto chrámových stěnách, na reliéfech, zobrazujících tělesné spojenectví tisíce božích spárovaných dvojic, v nejrůznějších pozicích v souladu se starobylými rituály. Na rozdíl od křesťanství, tantra pozitivně využívá sexuální zkušenosti, aby dosáhla vyšší úrovně vědomí a moudrosti. Ostatně sám velký bůh Krišna učil své učedníky, aby uměli vychutnávat životní rozkoše, aby tak ochutnali předem to, co je čeká ve skutečném nebi. Tyto reliéfy zanechávají v divákovi pocit, že na fyzické lásce je docela jistě něco božského. Tyto scény by mohly některým cynikům připadat jako pornografické výjevy z období před Kristem. Možná, že se zeptají sami sebe, zda svůdní bohové Krišna a Šiva nejsou příčinou nezadržitelné populační exploze. Cesta do Benares, tohoto svatého města hindů, na březích řeky Gangu. Ti, kteří se vydají neohroženě na cestu, jsou magicky přitahováni ke Ghats, těmto schodům vedoucím k říčnímu břehu obdivuhodných proudů řeky Gangu. Zde i ten nejdrsnější cynik ze západu zůstane ohromen a šokován obrovskou chudobou a lidskou bídou. Žebráci, ženy trpící malomocenstvím se svými hladovějícími dětmi, mrzáci, podivíni, znetvoření lidé a další nebožáci s otevřenými ranami, ve kterých se to hemží mouchami a červy. Ne, to nejsou záběry z nějakého hororového filmu. Toto je krátký výřez denní reality této věčné řeky. Sidhus a Sadhus, asketičtí žebraví mnichové, obdivováni, zbožňováni a uctíváni mnoha snílky a fanatiky ze západu. V Benares jsou jich stovky. A přestože je možné, že mají pozitivní vliv na některé lidi a že díky jim se mnozí dají na správnou cestu, velmi pochybujeme, že učení a zážitky těchto filozofů mohou nějakým způsobem pomoci zdejším bezmocným trpícím masám. Takové myšlenky jsou pouze výsledkem jejich vlastního neúspěchu a vypovídají o bídě v jejich vlastní zemi. Během každé vteřiny a půl se narodí jeden Ind. Je to 60 tisíc hladových úst za den. Každý rok 22 miliony. Odečteme-li od tohoto čísla počet úmrtí, zjistíme, že populace vzrůstá o 15 milionů lidí každý rok. Pouze zlomek z tohoto čísla bude odpovídajícím způsobem živen. Starci, meditující o smyslu tohoto života, připravující se na lepší osud ve svém příštím životě, jsou malou pomocí hladovějícím. Je smrt úlevou z této bídy? Hindové věří, že ano. To, že se nechají spálit na březích řeky Gangu a že nechají svůj popel rozprášet do řeky, považují za nejlepší garanci lepší existence v příštím životě. Rodiny plní poslední přání svých umírajících, přinášejí sem jejich těla, aby byla spálena na březích řeky Gangu. Náš filmový štáb natočil jedinečné a autentické záběry skutečné kremace. Je téměř vyloučeno, aby se dostali do těchto míst cizinci. Ale nám se to podařilo za mimořádně těžkých podmínek a za velkého nebezpečí. Dřevo je v Indii velmi vzácné a drahé. A mnoho příbuzných svých zemřelých si jednoduše nemohou dovolit zakoupení příslušného množství na úplnou kremaci. Proto je tolik jen napůl ohořelých nebo lehce sežehnutých těl vhozeno do této řeky.
Pouze majetní Indové si mohou dovolit úplnou kremaci. Pak světí popel kněží a počkají, dokud není ukončen celý náboženský rituál předtím, než je tělo vhozeno do řeky. Vyčkávají. Počkají, až supy žijící na těchto palmách slétnou, aby dokončili to, co plameny nezlikvidovaly. Tito oškliví obrovští ptáci sklidí zbytek. Nemilosrdně se vrhnou na svou kořist a zhltnou pozemské ostatky čerstvého neboštíka. Plameny pohřební hranice šlehají do noci. Štiplavý, dusivý kouř, zápach hořícího masa seline po březích řeky Gangu. Smrt odhalí člověku jeho skutečnou existenci. Indové se naučili to přijímat. V jejich očích to není ďábel, ale spíš sémě dalšího života. Díky tomu bychom mohli pochopit, proč se nebrání pití vody z této řeky, koupání se v těchto vodách, aby se tak očistili, zatímco napůl ohořelá, napůl schnilá mrtvá těla plují kolem. Mnozí pijí tuto nakaženou vodu a zdá se, že nikomu zdravotně neublížila. To je jedna velká záhada a zázrak v Asii. Neexistuje proto logické, vědecké vysvětlení. Šokující Asie, anebo je Asie zcela jiný svět jiných přístupů a norem, které se nám zdají být tak zvláštní, protože jsme byli vychováni ve světě zažitých zvyklostí a návyků? Putovní sekta oslavuje festival bohů v singapurské čínské čtvrti. Východní Indové upadají do extatického tranzu při rituálních zpěvech a modlitbách k duchům. Poblouznění je všeobecnou přípravou pro činnosti nevysvětlitelné přírodními zákony. Hlavní obřadník zpívá své formulky a provádí své magické přípravy, zatímco se olej v železné nádobě uvede k bodu varu. Celebranti se dostávají do stavu absolutní posedlosti. To znamená, že duchové, které vzývali, do nich vstoupili. Olej se v tuto chvíli skutečně vaří. Média zprvu ponoří své holé paže do vroucí tekutiny. Pak si nalijí vroucí tekutinu na obličeje, paže, ramena a hruď, aniž by se viditelně opařili. Členové této sekty pak znovu vejdou do obřadního stánku, kde se zbaví duchů, kteří je ovládají, a procitnou. Tento akt je seriózní zkouškou parapsychologické kvalifikace těch Číňanů, kteří praktikují léčitelství a proutkařství.
Evropané mají sklony k podceňování takové extáze a tranzu. Považují to za příznak hysterie způsobené fanatickými, náboženskými nebo jinými pohnutkami. Jiné kultury kladou větší důraz na hypnotický stav, kterého dosáhnou autosugesi nebo jinými metodami. Podráždění lidského vědomí prohlubuje kapacitu paměti a přizpůsobivost smyslů. Uvedeme několik příkladů z takovéto praxe. Tento muž, vesnický léčitel, je přesvědčen o tom, že v tranzu může vesničanům pomáhat. V tomto stavu podle něj dostává pokyny od Boha a jeho duchů, což prohlubuje jeho stav poblouznění. Ale tento muž ztrácí sebekontrolu a duchové ho za to potrestají. Zdá se, že vyšší mocnosti ovládly tuto mladou ženu, obklopenou zpívajícími vesničany, dýchající štiplavý kouř, stoupající z ohniště. Najednou se ocitá ve stavu extáze a cítí se povolána k tomu, aby zastoupila vesnického šamana. Prožívá něco podobného jako on. Vydává se na úžasnou snovou pouť, až i ona umdlévá. Tento kultovní fenomén najdete všude. Vznikají jednoduše z lidských potřeb. Potřeba identity, sounáležitosti, znalosti, síly a překonání strachu. Knowledge, power, and overcoming fear. Jednou z nejrozšířenějších léčebných metod je takzvané mluvení jazyků. Duchovní média jsou uvedena do hlubokého tranzu a udělují příkazy v jazycích, kterými nevládnou, jsou-li v bdělém stavu. Někteří mluví dialekty a jazyky, kterým dnes rozumí jen několik lingvistů. Mnohá média píší téměř automaticky, předepisují recepty a příkazy písmeny a obrázkovým písmem, které se nikdy neučily. Udělují příkazy, které musí být rozkódovány učenci a vědci. Lidé vyznávající všechno náboženství mohou najít pomoc u skupiny mladých Číňanů, kteří považují za svou povinnost pomoci každé trpící osobě bez ohledu na jejich náboženské vyznání. Každý je zde vítán, každý, kdo věří nějakým způsobem ve vyšší mocnosti. Tito v léčivou schopnost věřící muži jsou studenty, pracují jako učitelé, pěstují atletiku a pracují v kancelářích. Považují sami sebe víceméně za prostředníky hledající pro trpící pacienty pomoc v duchovní léčbě. Jejich služby jsou zdarma, jejich zákazníci nic neplatí. Je to skutečně společenská instituce, je to příklad skutečné charity. Znovu vidíme médium posedlé dominantním duchem. Zpočátku to obvykle vyžaduje svým způsobem jistou oběť. Kousek ovoce nebo neškodného nápoje. Pak jsou léčivé síly prostřednictvím média uvolněny a transferovány k pacientovi. Možná, že to všechno závisí na schopnosti imaginace nebo na takzvaném léčivém účinku placebo. Ale bez ohledu na to, jak vědci vysvětlují tento fenomén, důležité je, že samotným pacientům je pomoženo a jsou vyléčeni. Šamani a šarlatáni všeho druhu se shromáždí v rajském prostředí ostrovu Jižního moře. Mnozí putují od vesnice k vesnici, zvou k sobě nemocné. Tento léčitel využívá kosmický kámen. Podle něho tento kámen obsahuje tajemné síly měsíce. Transferuje tyto síly do svých pacientů, doplní je různými přírodními léčitelskými metodami s ohledem na nemoc každého pacienta. Jako například tento epileptik.
Nejzajímavější je nevysvětlitelná rotace tohoto černého kamene, který se točí několik hodin kolem své vlastní osy, aniž by se ho kdokoliv dotknul. Pak ho dotek tohoto člověka uvede do stavu klidu. Indičtí fakírové, svatý muž a jogi vidí své poslání ve své vlastní duchovní dokonalosti. Můžete snad dosáhnout osvícení asketickým sebetrýzněním a nekonečným odříkáváním hajdrabádského svatého muže? Můžete toho dosáhnout zabořením něčí šedivé hlavy do písku? O tom všem by se dalo pochybovat. Indičtí svatí muži mají své vlastní myšlenky, pro něž se procházejí nazí po ulicích, pořádají slavnostní setkání, když podle nich existuje něco, co by se mělo oslavit. Tito fakíři se domnívají, že jejich nemilosrdné bičování všech jejich tělesných smyslů je základnou k tomu, aby se člověk oprostil od svých obvyklých pozemských radostí, i když nic nemůže probíhat bez patřičné oddanosti. Mladí muži ze severní Indie prožívají tyto podivné spirituální zkušenosti, stejně tak jako mladí fanatikové v Kančipuramu. Bičují se vlastními pěstmi a kovovými kruhy. Bijí se do obličeje a do horní poloviny těla, až jsou natolik zesláblí a potřísnění svou vlastní krví, že to musí vzdát. Sebepotrestání, kajícnost nebo extrémně lidská egocentričnost, nebo je to spíš odreagování a potlačení agresivity? Jistá oblast na okraji obrovské asijské metropole. V těchto oblastech jsou místa osvětlená rudým světlem, jako v jiných městech. Náš zájem v této oblasti spočívá v tom, že ho navštěvují pouze místní lidé. Lidé ze západu jsou drženi stranou od této těžko se hledající části města. My bychom mohli pouze zůstat schováni za fasádou, za rohem, za závěsy se skrytou kamerou. A sotva si dámy této noci uvědomili, že je filmujeme, pokusili se stydlivě schovat se z našeho dohledu. Neměl snad starobylý řecký filozof Herodotus pravdu, když řekl, ženy odkládají svůj stud s oblečením? Pouliční obchodníci prodávají nejrůznější kondomy, erotické pomůcky, povzbuzující pilulky a jiné parafernálie. Muži, kteří nechtějí vyhazovat peníze v těchto domech, si také mohou zakoupit kupony, které pak ženy vykoupí od prodavačů. Další ulice. Obchod tady probíhá časně večer. Dámy, které zde nabízí svoje služby, jsou proslulé svým půvabem a ochotou. To můžeme potvrdit. Neměli jsme problémy s tím, abychom nafilmovali tyto dívky, jak lákali své zákazníky. Řekli nám, že během dne provozují běžné zaměstnání a pozvali nás, abychom je přitom také nafilmovali. Další den nás zastihl v okamžiku, kdy jsme směřovali na adresu, kterou jsme dostali ve východní části tohoto města.
Legendární čistota Singapuru existuje i na předměstí. Jako všude v Malajsii se musíte zout před vchodem do intimních prostor nějakého domu. Setkáváme se se stejnými lehkými dívkami, které jsme viděli předtím v ulicích sexy vesnice. Zde pracují pro madam Nonu jako švadlenky, modelky a pochůzkářky. Odpolední siesta. Čas na krátké popovídání, na opravení svého make-upu a letmé pohlédnutí do nových ženských časopisů. Klidná atmosféra. Lidé se smějí, lidé žertují, dívky si povídají o svých vzájemných problémech. Problém. To je to jediné, co je zajímá, trápí a zaujímá důležité místo v jejich životech. Pak v pokoji madam Nony si zkoušejí šaty, které si pro sebe ušily. Nona, jejich šéfka a mateřská přítelkyně jim pomáhá, radí a sdílí problémy svých dívek, i když si povídají o svém problému, který s nimi sdílí. Tady je jejich problém, který pohlcuje většinu transsexuálů. Tento znak mužství, kterého by se chtěli všechny zbavit jako nějaké strašlivé choroby. Je to bezmezné, nesnesitelné trápení. Vidíte? Všechny ty dívky jsou muži. Jejich jediným přáním je stát se jak psychicky, tak fyzicky ženou. Jejich sexuální identita a jejich těla tomu jednoduše neodpovídají, jak tragická situace. Vnější veselí a nucené švitoření jen povrchně zakrývají jejich skutečné pocity. Připadají si jako trosečníci společnosti, jako strašlivé hříčky přírody. Omily, které by všichni chtěli napravit. Proto šetří. Žádná forma příjmu není zavrhována. Vláda, která sponzoruje zdravotní péči, přece nemá dost prostředků na operaci, kterou by chtěli. Musí celá léta trpělivě čekat na byrokratické čekací listině. Nebo Irena je jedna z nejmilejších osob, které jsme tady poznali. Její příběh je stejně tak tragický jako příběh všech ostatních. Vypráví o svém bolestném dilema. Jak se oblékala do dívčích šatů už jako malý kluk, hrála si s panenkami a připadala si jako směšná karikatura ženskosti. Cítíme, jak hluboce tyto pocity dotvářely její charakter a její činnost. Jak mocná je její touha po změně sexu. Zejména od té doby, co našla skutečnou lásku. Muže, který si ji chce vzít a chce dodat jejímu životu nový smysl a naplnění, jen kdyby to bylo možné. Irenin přítel je úředník, který se nedávno vrátil z vojenské služby a právě si začíná vydělávat. Irena má dvě sestry a nemocnou matku, kterou musí podporovat a její příjem je jimi doslova pohlcen. Ale Irena není naléhavý sociální případ z hlediska zdravotnických činitelů, takže musí počkat, až na ní dojde řada, aby mohla být provedena tato náročná a komplikovaná operace. Pete, Irenin snoubenec, otevřeně potvrzuje slova své milenky, chce se s ní oženit. I rodiče s tím souhlasí, ale oni samozřejmě nemají tušení o Irenině problému. Singapur je nejen nejčistší město, ale také nejmodernější město jihovýchodní Asie. Zdejší kliniky jsou skvěle vybaveny, aby si poradili s každým problémem. Zde jsou běžně prováděny operace za účelem změny pohlaví speciálními metodami, které vyvinul chirurg a gynekolog profesor Ratnam. Víte, já se zabývám tímto problémem docela náhodou. Začali jsme s touto praxí na naší klinice koncem roku 1969. Tehdy jsem uviděl velmi atraktivní dívku stát před mojí klinikou. Přišla nahoru do mé ordinace a položila mi velmi přímou otázku. Profesore, chci operativně změnit pohlaví.
V té době jsem nevěděl nic o operativní změně pohlaví. A řekl jsem té pacientce, že o tom nic nevím, kromě toho, že jsem přečetl pár článků v časopisech a novinách. Okamžitě mě přerušila, ukázala mi jizvy na krku způsobené dřívějším pokusem o sebevraždu. Veselá, atraktivní dívka vypadala najednou velmi deprimovaně a řekla mi, jestli to odmítnete pro mne udělat, uvidíte mě mrtvou. Pokusil jsem se jí uchlácholit a poslal jsem ji k psychiatrovi, ale od té chvíle na mě čekala každý den před klinikou, aby se mě zeptala, kdy jí udělám tuto operaci. Věděl jsem, že není vyhnutí, že pro ní musím něco udělat. Zkusil jsem studovat literaturu, bylo jí o tom málo. Tak jsem se dal do studia na vlastní pěst, abych získal nějaký vlastní názor. A pak jsem šel do márnice a zkusil jsem operovat mrtvoli. Rozhodl jsem se pak, že to provedu. Chtěl jsem to uchovat v tajnosti, ale než se vrátila domů, vědělo o tom celé město. A přišly další pacientky, přestože já jsem neměl nejmenší úmysl pokračovat v tomto oboru. A tak jsem se dostal k tomuto problému. Toto je doktor Lim. Je asistentem doktora Ratnama. Podle příkazu svého šéfa musí provést všechna nezbytná opatření, aby tato osoba Irena mohla být operována se souhlasem všech oficiálních míst. Jelikož mají souhlas jejich nadřízených, může k operaci dojít. Profesor Ratnam už provedl všechny předoperační vyšetření a testy, které v takovém případě musí udělat. Provede ještě jednou detailní vyšetření před tímto chirurgickým zákrokem a pohovoří o lidských problémech, které by budoucnost mohla přinést. Samozřejmě také musí pořídit pár fotografií pro jejich záznamy. Zřejmě to naposledy, co se tato pacientka představuje jako transsexuální muž. Všechno bylo za pár okamžiků připraveno. Irena čeká před operačním sálem na nejdůležitější okamžik svého života. Profesor Ratnam dal dohromady svůj nejzkušenější tým a dává jim poslední instrukce. Operaci předchází obvyklá příprava. Pak dochází k přetvoření člověka. Chceme-li změnit, co nám dala příroda, potřebujeme k tomu pomoc několika lidí. S Irenou zacházejí s obvyklou rutinou. Celý prostor, kde probíhá operace, je dezinfikován. Anesteziologové udržují Irenu v bezvědomí. Pak přijde první řez. Řez pod varlaty je pro chirurga nejdůležitější, protože bude na konci operace upraven do tvaru vagíny. Šourek je odříznut a celý odstraněn. Močová trubice je nahrazena tenkou plastikovou trubičkou, kterou bude dočasně vytékat tekutina. Vnější část penisu bude později přeměněna do tvaru stydkých pisků. Nyní jsou odříznuty svaly mužského orgánu. A pak zbývá odstranit jeho nejdůležitější část.
Nemůžeme vám ukázat všechny detaily této čtyřhodinové operace. Tak se v tuto chvíli soustředíme na to, jak chirurg vytvoří umělou vagínu, aby tak dokončil přeměnu organismu. Jedná se o zázrak jemné moderní plastické chirurgie. Tento typ operace ještě nikdy nikdo na film nezaznamenal. Nástroje a ubrousky k vysoušení jsou pečlivě řazeny a očíslovány, aby v pacientce nic nezůstalo. Močová trubice je uložena do konečné polohy. Je třeba dát pozor, aby při úpravě vagíny nebyla přeříznuta. Vagína dostává konečnou podobu. V tuto chvíli dochází k operaci Ireniných prsou. Chirurg provede hlavní řez pod prsem, aby byla jizva schována. Umělohmotný sáček se silikonovou výplní vytvaruje prsa do klasického tvaru. Mezi prsy a hrudními svaly je umělohmotná přepážka. Každý pohyb je dokonalý. Jedna procedura střídá druhou. Operační tým je dokonale koordinován. Operace jako by byla prováděna roboty. Operace je u konce po několika hodinách naprostého soustředění. Irena je teď ženou. Jizvy se zahojí během 4 týdnů. Za 2 měsíce bude Irena schopna fyzického pohlavního styku se svým partnerem. Profesor Ratnam je se svou prací spokojen. Dlouho jsem si nebyl příliš jist sám sebou, jestli dělám dobře nebo špatně, protože jsem byl vychován jako lékař k tomu, že nemám právo měnit člověka. Během času, když jsem dostával odpovědi od svých pacientek, ve kterých mě ujišťovali, že jsem jim dal nový smysl života. Některé mne nazývali Kristem. Některé mi psali, že jsem jim umožnil nový životní cíl. Tak jsem se postupně ujistil, že jsem těm lidem pomohl. Lidem, kteří po dlouhá léta kus života tiše trpěli. A pro ně to byla náramná úleva. Dodnes jsme neměli žádné stížnosti. Nikdo nelitoval. Ale je to částečně také proto, že nepřijmeme pacientku na tuto operaci jen tak. Velmi seriózně zvažujeme. V první řadě musím přesvědčit sám sebe, že se jedná o osobu, která je pevně rozhodnuta a operace bude k jejímu dobru. Dále se utvrzuji ve svém přesvědčení tím, že je posílám k nezávislým psychiatrům, kteří mi také musí potvrdit, že jsou to osoby pevně rozhodnuté ke změně pohlaví a že jim to prospěje. Takže provádíme přísný výběr při přijímání pacientů a možná právě z toho důvodu ještě nikdo nelitoval. Ne všichni jsou s výsledkem mimořádně spokojeni, jsou ale rádi, že operaci absolvovali. Some of them have neglected
Proto jsme ještě neměli nikoho, kdo by toho litoval. Dnes víme, že sexuální neinformovanost může být obrovskou překážkou, ale také vám ukážeme, že sex a erotika může být groteskně zesměšněna a zveličena zneužitím přehnané komerční reklamy. Šokující Asie? Nože alespoň tento japonský sexuální festival snad bude zajímavý a bláznivý, festival určený veřejné oslavě a uctívání pie nebo penisu. Mluvíme-li o exhibicionismu, mužský orgán je zde vystavován ve všech velikostech a formách. Nadšené předvádění těchto hojných portrétů, nadšení účastníci, no tak tedy, není to všechno trochu šílené? A nebo se na to podíváme s jistou dávkou humoru, s dovolením, nebuďte žárliví, pánové. Možná, že už jste slyšeli, jak si o nich lidé šuškají a stěžují si na ně. Tyto nápadné japonské vykřičené hotely. Paláce, kde si mohou užívat dvojice v nádherném luxusním prostředí. Dalo by se diskutovat o zbytečné extravaganci těchto příbytků, které se dají pronajmout na den nebo na hodinu. Ale kdo by si stěžoval, vejde-li ruku v ruce se svým milencem do milostného hnízdečka s jediným cílem. Můžete se zhoupnout houpačce, která vás zlehka přesune do vany naplněné vonnou pěnou. Můžete se pobavit lehkým otáčením a rozkošnickým povalováním pod soustavou zrcadel a světel. Všichni mohou vychutnat každou vteřinu. Vteřiny, které si již zaplatili u recepčního pultu. Opustíme tuto dvojici a podíváme se do dalšího pokoje. Tady se jedna mladá dáma seznamuje s výhodami milostných hrátek. Tady je milování rozhodně pohodlnější s jedním partnerem. A v dalším pokoji máte vzácnou možnost stát se okamžitě pornohvězdou. Stisknutím knoflíku uvedete do pohybu kamery, odhalující všechna tajemství a všechno, co se zde odehrává. Můžete si pohrávat s videopáskou, můžete ji libovolně vracet, buď proto, abyste obdivně užasli nad akrobatickými sexuálními kousky těch druhých, anebo proto, abyste se jim zasmáli.
Na druhé straně by se většina lidí rychle přestala smát, kdyby navštívila jedno z tokijských podzemních divadel. Zde je skutečné umění předváděno na jeviště. Alespoň takto vedení divadla a jeho protagonisté nazývají. Obecenstvo je zde těsně namačkáno, napjatě sleduje scény sadomasochismu. Nechutné týrání velmi mladých hereček, které se tomu dobrovolně podrobují. Tento malý divadelní kolektiv se podílí na všem. Je to jedna velká rodina, kde umělci pracují zároveň jako uklízečky, kulisáci. A majitel tohoto skandálního divadla pracuje stejně tak pilně v oblasti reklamy. Stejně tak jako horlivý propagátor této sadistické nacistické show. Pro němečtí Japonci ji dovedou ocenit. Možná, že obrovská podívaná v rámci reklamní kampaně, dobře organizovaná před vlastní show, zaručila úspěch. Nechutné vojenské zvyklosti starogermánských vojáků byly předváděny na každém rohu na ulici, aby je Japonci viděli na vlastní oči. Je očividné, že připomínali tomuto skromnému národu jejich vlastní válečnou minulost. Podívejme se na pár scén z této perverzní show. Ukážeme vám je bez jakéhokoliv komentáře.
Šokující Asie. Jedná se o veselý festival, o hromadnou saunu nebo o nudistický karneval? Ne, tisíce mladých mužů posilují svou kondici a svoji odolnost tím, že stojí nazí před chrámem zdraví v mínusových teplotách. Zahřívají se pohybem a tím, že se k sobě vzájemně co nejvíc tisknou. Několik příkladů působivého tetování vystavované na nahých tělech. Tento typ podkožního zdobení má původ v hluboké minulosti Japonska. Další příklad staré květinové tradice. Velmi drahé tetování. Technici, kteří provádějí tetování, ovládají dokonale toto umění. A jen stěží můžete uvěřit, že dokonce i známá tokijská filmová hvězda, jako je tato, by dovolila, aby její sametová pleť byla tetována. Tato komplikovaná procedura je nejen nesmírně bolestivá, ale nemůžete to nikdy odstranit. To všechno souvisí s podvědomými masochistickými instinkty, i když se říká, že Japonci mají jisté protitendence v souvislosti s brutalitou. Můžete tedy potvrdit naše podezření v případě, že jste byli v Yokohamě a sledovali jste tady ženské zápasnické turnaje. Nikde jinde na světě jsme neviděli razantnější, drsnější a divočejší ženy zápasnice. Tyto umělecké atletky jsou dokonale trénovány v oblasti každého nejneuvěřitelnějšího nekalého chvatu. Nicméně nebyly by takové, pokud by se to obecenstvu nelíbilo.
Nyní vám představíme tato malá monstra, tito trpaslíci, kteří zdůrazňují svou brutalitu s lehkou komediální nadsázkou. Nyní jsme svědky hromadné vulgárnosti, která je, jak se zdá, všeobecně velmi oblíbená. Je to naprosto stejné, jako když navštívíme tygří palmovou zahradu. Neobvyklá zvláštní panoramatická podívaná. Směs umění a hrampání. Dlouhá přehlídka postav z asijského bájesloví, historie a moderní alegorie. Všechny tyto hororové nápady jsou zde soustředěny. Asijské představy o pekelném ohni a drakovi jsou naivně, ale působivě namalovány. Strašlivá, fantastická země, zahrada chmurné zábavy. Existuje jedno staré asijské přísloví. Bolest není nic jiného, než zrození nadlidské schopnosti. Jiné asijské přísloví, pláč a smích, bolest a touha jsou sestry. My všichni bychom raději prožívali radost a štěstí než utrpení a bídu. U Asijců je to stejné. Už jsme řekli, že záleží víc na vkusu než na tom, v které zeměpisné oblasti člověk žije a kde byl vychován. Ale v Japonsku jsme objevili muzeum, které se záměrně a provokativně vyhýbá všem normám slušnosti a vkusu. Je to sexuální muzeum v tobě. Navštivme toto zajímavé místo, abychom se pobavili a podívali se na mnoho podob lidské touhy a rozkoše. Thank you.
Znovu vidíme velké zlé nacisty, tentokrát mučící své zajatce elektrickými šoky na genitálích. Abychom se vzpamatovali z předešlé strašlivé podívané, přecházíme na tuto elektronicky ovládanou galerii, kde jisté šoky jsou střídány vodními střiky do genitálií. A velmi uklidňující houpací křeslo pro playboye a každého jiného, kdo nebere jejich výkony příliš vážně. Vodní kolo se točí na zurčícím potoku. Tento obraz mladých nymf, připoutaných na točícím se kole, nám odhaluje nové aspekty rozkošnického plavání. Ne, to nejsou houby v lese. Ale uhodli jste. Vy už víte, co to je. Stínové hry za zády jedné nevinné gejši. Lůno rozkoše. Všechno, co může zajímat muže na ženách, je shromážděno v této koláži. Opravdu mistrovský kousek zařazení. Dvojité XX. Ale zdá se, že to nevadí tomuto velkému magnátovi a jeho rusovlasé konkubíně. Ostatně toto přece není žádná estetická podívaná. Šokující Asie. Slíbili jsme vám, že vás seznámíme s některými neuvěřitelnými fakty na neuvěřitelném kontinentu. Ano, to byl a je náš svět. Svět, ve kterém chceme všichni žít. Kde musíme vzájemně spolu vycházet. A pokud jsme na této zemi, člověk by se měl co nejlépe naučit být člověkem. Člověk musí, měl by, a je povinen se zajímat o veškeré lidství na tomto společném světě, ve kterém musí přežít až do konce svých dnů. Na českém znění spolupracovali Evelína Koublová, Alexej Piško, René Přibyl, Eliška Výsková, Martin Dvořáček a Jan Morávek. Ve studiu Grant vyrobila společnost Vapet Production 1997.